Nazdar, YouTubeáci, dneska se spolu podíváme do nitra CRT obrazovky. Na začátku tohoto videa bych rád uvedl, že účel tohoto videa je čistě edukační. Doma to nepoušejte, už jenom to, že z toho vzniká nebezpečný odpad, který je potřeba též jako nebezpečný odpad zlikvidovat, to znamená svozem nebezpečného odpadu, což samozřejmě udělám. A druhý důvod je ten, že vevnitř skutečně nic zajímavého nenajdete, pouze plechy, jenom obyčejné železo. A ta imploze té obrazovky taky není taková sranda, jak by vám někdo mohl vykládat. Ano, možná s tím vylekáte sousedy, na kameru to určitě ale nezachytíte, protože se jedná o implozi. Imploze, čili zborcení tělesa dovnitř, nevytváří tlakovou vlnu a tím pádem se vám to nepodaří na mikrofon zachytit, protože zvuk, jak víte, je jenom mechanické vlnění částic a pokud se nic nevlní, tak to nemůžete zachytit na mikrofon. Teď vám ukážu střep s vrstvou luminoforu, což je ta látka, která se rozsvěcí po nárazu elektronu. Zřejmě je to klasifikovaný jako nebezpečný odpad. Potom je v tom samozřejmě ještě olovo a to olovo nevím, jestli je vevnitř v tom skle nebo v té vrstvě na tom stínítku. Každopádně je to klasifikovaný jako nebezpečný odpad a tak se s tím musí i zacházet. Já to samozřejmě zlikviduju jako nebezpečný odpad. Tak, mohli bychom se podívat na tu implozi. Jak sami slyšíte, ani při zesílení to na mikrofonu není dobře slyšet, protože opravdu se jedná o implozi. V reálném životě je to trošku impozantnější, nicméně nic, za co by stálo uklízet na ten bordel. Pokud jste si všimli, tak tohleto kladivo jste možná už viděli, nebo třeba možná uvidíte na jednom z mých projektů. Tady ještě nemá nabarvenou rukojeť a přesto už sloužilo. Tak, uklidíme tenhle ten bordel a podíváme se na konečný výtěžek. Uvidíte, že opravdu není o co stát. Možná jste si všimli, že mám videa jak z rozdělávání televize, tak CRT monitoru a ano, tyto věci jsou z hlediska recyklace přínosné až do fáze té obrazovky tu. Se nevyplatí rozdělávat, kvůli těm plechům si určitě nevyplatí rozdělávat, dělat si s tím bordel a ještě vlastně ohrožovat životní prostředí. Takže, jak jsem řekl, účel tohoto videa bylo pouze vás poučit o tom, že to nemá cenu kvůli těm plechům dělat. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost, jste skvělý publikum, pokud máte čas, podívejte se na moje další videa a hlavně mějte se super. Ještě jednou díky moc za pozornost, byli jste skvělí. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Máte-li čas, podívejte se i na moje další videa. Chcete-li videa dostávat pravidelně každý týden, přihlašte se k odběru. Tak naschle u dalšího dílu a mějte se super.